Ty to něco chybí, ne? No jo. Třetí křišťálová lupa tady chybí. S tím nám ale můžete pomoci. Letos naposledy se totiž účastníme ankety Křišťálová lupa v kategorii Podcast roku. A odkaz na hlasování najdete v popisku pod videem. Ať už vás tím nemusíme příště dokotravovat. Dnešním hostem podcastu U kulatého stolu je šéf dramaturg Stream.cz a filmový publicista Petr Cívka. Čau, dík za pozvání. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jak vnímáš za posledních x desítek let vývoj filmových trailerů? Protože když já si vzpomínám na nějaký trailery, když jsem byl dítě a koukal jsem se na takový ty starý filmy typu Smrtonosná pása a takhle, tak všechny byly taky jako stejný, že se promoval ten hlavní hrdina, o tom ten trailer byl, a byl tam nějaký ten voiceover, nějaký ten speaker, který snad daboval nebo mluvil všechny tyhle ty trailery. A oproti tomu, co je dneska, kdy tam jako vidíš všechny ty akční scény, které nás lákají, a není to ani tak o tom člověku, který tam hraje, ale spíš jako o tom filmu. Tyhle, tak to začal opravdu jednoduchou otázkou, rozehřívají x desítek let, jako to je, jak kdybych si tě zeptal, jak vnímáš vývoj x desítek let televize nebo něco takového. No, protože my jsme tady jako řešili, kdy to vlastně bylo, ty trailery, a já si říkám, tak to bylo, když jsme byli jako teenageři nebo ne, a pak vlastně jsem se podíval, jakože to bylo ještě, než jsme se narodili. Takže... Já jsem o tom psal článek do premiér onehdy, ale už je to bohužel asi 10 let nebo 8. Kde vlastně ještě ve spolupráci s editorem Pavlem Němcem jsme to vlastně fakt jako rozpracovali v takovou šestistránkovou krátkou historii. Potom mě poprvé byl někdy v roce, já se ho nepamatuju, někdy 40. léta, kdy, ale to bylo tehdy taková ta, to, co dneska jsou ty teasery na konci, jako v televizi, příště uvidíte. Jo. Že to byl trailer ve smyslu, proto se to jmenuje trailer, protože je to jako, trailer je podle slova přívěs, takže to bylo jako, že bylo přívěšek za tím hlavním filmem. To znamená, že si viděl, příště uvidíte, jak se Anna dostane z lví jámy, něco takového. Já jsem samozřejmě nevěděl, co se budete ptát, takže nemám to přesně našprtaný, ale to si lidi ještě tak dohledají. A pak samozřejmě se ty trailery nebyly vůbec tak dynamický, že ona existovala MTV a tady ta kultura toho klipového střihu. Takže myslím si, že jeden z dynamičnějších byl třeba Goldfinger, to si pamatuju, že ten je i na YouTube furt funguje, Goldfinger, bondovka s Seanem Connerym. No a pak se samozřejmě v 80. dělali, jak ty říkáš, takový ty hřmotný hlasy, který říkali, přichází Arnold Schwarzenegger v roli, jakou jste ještě v životě neviděli. Vlastně hodně je proslavený ten hlas Donalda Fonténa, který namlouval ukázky, doporučuji, ať si lidi na YouTube najdou Comedian trailer, což je vlastně parodie na ty trailery, a nebo Hitchhiker's Guide to the Galaxy internet trailer, tam jsou zase všechny trailerové kliše zhrnutý do jedné upoutávky. No a teď se to, že jo, vyvíjí, je to čím dál tím takový rychlejší, opouští se tady ty voiceovery, když nepočítám zrovna trailery na filmy Zdeňka Svěráka třeba, který si to vždycky rád odvypráví. Ale samozřejmě přístupy jsou různý, no. Třeba Robert Zemeckis, ten celoživotně razí teorii, že aby lidi věděli, na jaký film jdou, tak je potřeba ho kompletně zhrnout v traileru. Proto když si pustíte trailery na Foresta Gumpa nebo Trosečníka, tak tam vlastně uvidíte od A do Z jako celý film. Proto mám rád třeba filmy zrovna Christophera Nolana nebo Matthew Vaughna, který naopak ti spoustu atrakcí z těch trailerů tam nedají a jsou takový tajnostnumnější. No to mě se určitě líbí víc, protože já si pamatuju, když jsem byl mladší, tak jsem se strašně těšil na film Jonah Hex, myslím, že to je od DC, nějaká jejich postava. A pamatuju si, že ten trailer byl strašně nabitý, byl úplně extrémně akční. A pak jsem se podíval ten film a nebylo tam nic jiného, než jsem viděl v tom traileru. A právě jsem si říkal, jaký smysl pak má jako dávat trailer, ve kterém je fakt úplně celý film. A ten film je teda jako shit, jo. Tak ten film je považený za jednu z největších sraček, takže a myslím, že traileru jsme dali tehdy 4 hvězdičky z 5, takže trailer master zjevně odvedl svoji práci dobře, ale stejně to nezachránil, stejně na to vůbec nikdo nepřišel, ale tak tam byl ten záporák takovej zlej a Megan Fox, jo, bouchačky, takže to naláká. Ale teď je to hodně, co lidi irituje na té trailerové scéně, tak je iritují samozřejmě, jak se to dává na ty socky, že jo. A když scrolluješ, tak vidíš prvních 5 sekund jakýhokoliv videa, tak se tam hodně dávají ty nejlepší záběry už do těch prvních 5 sekund, jako teďka startuje trailer na, nevím co, John Wick 5. Tak to vím, že jako hodně staromilců to irituje, že
se vlastně nejenže prozrazují v tom traileru nejlepší záběry, ale ještě se prozradí v těch prvních 3 sekundách ty nejkrásnější atrakce a jako nejpůsobivější záběry. Ale myslím si, že furt je to o přístupu, že ten tvůrce a producent by si to hlavně měli pohlídat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a jako zas chápu spoustu filmařů, že chtějí prostě do toho traileru narvat to nejlepší a aby ten film pak vypadal působivě a přišli na něj lidi. Ostatně říkal jsem, že se o tom nechci hlouběji bavit, ale zrovna ten trailer na Žižku, který teďka vlastně byl velký zásah do éteru, si myslím, že přesně tohle splňuje, že všechny nejlepší záběry vidíte prostě v tom traileru. Hmm. No, takže jako je to vlastně legitimní, pak přijdou lidi. Lepší, než si je schovat do filmu a pak se divit, že jsou prázdný kina. A jako já jsem osobně taky toho názoru, co jsi říkal, že jsem radši, když mě pak ten film překvapí. Protože když jsem všechno viděl v tom traileru, tak pak jako řeknu, trailer byl sice nabitej, přišel jsem, koupil jsem si to, ale přesně jako je to sračka. No. To mě právě přijde hezký, ještě nabušený trailer. A pak ještě. A pak je to ještě. No tak ještě pak zjistím, jak to celý je ještě nabušenější a říkám si. Jako samozřejmě super o spoustě filmů, nebo ne spoustě, ale když si vlastně nevíš, že tam třeba ta druhá polovina, která se odehrává úplně jinak. Je vlastně dobrý, že tam nějaký ten twist a oni ti to vlastně nesmí prozradit. No. Že teďka je zrovna v kinech Nene, Jordana Peela a jako taky mi přijde škoda, že už v traileru ukázali, že je to prostě o UFO a který ještě se tam s těma někde honí. Hmm. To jsem viděl úplně stejně. Ten film mě pak jako zklamal docela. Ale jaký ty vnímáš, že jsou teďka hollywoodský hvězdy, na které pořád lidi chodí do kina, ať už je jedno, v jakém filmu hrajou. Že prostě táhne pořád to jméno. No, někdy v dubnu jsem vtipkoval nejapně, že už skoro žádný nejsou a oni mi říkali, je to Tom Cruise a já říkám, Tom Cruise má akorát výhodu, že všechny jeho filmy se odložily, protože Top Gun se odložil asi o rok, Mission Impossible 7 se odložilo taky asi o 2 roky. No a pak vstoupil Top Gun do kina a docela se vzíral. No. Odhadoval jsem, že to utrží tak 400 milionů dolarů a už to má 1,4 miliardy dolarů, takže asi se na něj chodí, ale určitě je to daný tím, že je to prostě nějaká velkoprodukce a dělá tam jako šílený věci a je to opravdu ta velká hollywoodská podívaná. Takže kdybych to vzal úplně fakt jako z globálu, na koho se fakt chodí, tak se obávám, jestli to fakt není jenom ten Leonardo DiCaprio, no. Který má hroznou výhodu v tom, že vlastně těch filmů točí málo. Samozřejmě si vybere vždycky jenom ty nejlepší režiséry a nejlepší náměty. A je vlastně zároveň prostě hezký. Furt je to jako nějaký idol a vlastně dělá se vzácnej. Ale pamatuju si, když jsme začínali psát na webu, tak to bylo vlastně že na začátku století, tak určitě patřili mezi ty největší, jako takový ty 500 milionových hvězd, bylo Johnny Depp, byl tam Will Smith, který vlastně dokázal oslovovat všechny etnika, což bylo jako hrozná jeho výhoda. A zároveň hrál v takových těch fresh filmech, jako zábavných. Pak právě Tom Cruise, Leonardo DiCaprio a Brad Pitt tam teda nikdy jako úplně nebyl, to je vlastně zajímavý, že, a myslím si, že tam vlastně není furt. A pak samozřejmě se hodně chodí na takový ty, vždycky mají takový ty vzestupy, hvězdy, který se soustředí spíš na takový ty buranský projekty. Jo. Adam Sandler, že jo, na toho se vlastně chodilo poměrně pravidelně, i když ty jeho komedie často byly vlastně pokleslý a cílili na první signální. Tak nebo, to je jako zvlášť kategorie, se vždycky říká, komedie s Adamem Sandlerem. No, že jo, no. Kevin Hart, tečka, že jo, černošský komik. Na Marka Wahlberga se docela hodně chodilo, protože právě taky on hrál vždycky v takových těch obyčejný bostonský policajt, napraví prostě, jde na tu lidovou notu a to vlastně hrozně zabírá. Jestli nevadí, že to jak mluvím, tak můžu ještě přidat vzpomínku na Oscary, který moderoval tehdy Chris Rock a obcházel v anketě ty lidi, jako v multiplexech, že jo, a ptal se jich, tak co, komu faníte letos na Oscarech? A teď tam byly taky ty gejša a takový ty kostýmní dramata, ty lidi vůbec nevěděli, která bije a řekli, že nejlepší film roku byl Alien versus Predator. Tak to mi přijde jako přesná definice toho, že ty ceny a ten
ty největší jako hype je úplně oddělený od toho lidového diváka, který vlastně má mnohem jako je fakt rád, když mu ta nová Sandlerovka spadne na Netflixu a zajde si na machry. A myslíš si, že do této kategorie se může vrátit třeba Johnny Depp po tom, co se teďka znova začne objevovat v těch nových? Myslím, že ne. Myslím, že je fakt jako starý už. Vlastně už jako nevypadá tak dobře, z čehož jako těžil hrozně, že jo. A přeci jenom Piráti z Karibiku hodně ho táhli, do Čech už se nevrátí, tam bude teďka Margot Robbie místo něj. A co si budem nalhávat, ono sice veřejný mínění mu hrozně fandí, že jo, vlastně jako taky se mu vlastně reálně proti ní fandil, protože, ale on prostě alkáč je, že jo, nebo byl. To prostě víme. A to se ti určitě na té kariéře Leonardo DiCaprio alkáč není. Aspoň myslím. Aspoň tak nevypadá. Neví se to o něm. Když potřebuje... No, takže on si to prostě neřídí tu kariéru zdaleka takhle a bude... Sice teďka produkuje nějaký menší filmy, já myslím, že občas dostane nějakou roli, ale jako určitě už ta superstar, to bych se fakt divil, to bych fakt čuměl. A když to vezmeme opačně, kdo z mladých hvězd by se do téhle kategorie mohl dostat? Nebo ti přijde, že už je to úplně mimo, že už se prostě nebude chodit na ty herce, na ty hvězdy? Hele, no tak samozřejmě nejblíž tomu má Timothée Chalamet, i když nevím vlastně, jak moc v Česku ho ty lidi respektují, ten by potřeboval asi takový ještě lidovější nějaký hit. Já si víc říkám, jestli to nejde Duna, Tom Holland teďka. Tom Holland, no, Timothée Chalamet, Tom Holland, vlastně si myslím, že trošku, ale jiná věc je hudební scéna a jiná věc, ten Harry Styles, že jo, jak prostě jako hodně oblíbený, zvlášť u holek a nebo LGBT, ale ten vlastně ještě nedostal jako nějakou velkou roli a myslím, že jestli se nepletu, teďka bude mít. Don't worry, darling, no. To nic drahá, tak tam myslím ho i kritizovali, že ten výkon není nic moc, nevím. Ale Tom Holland je určitě, to bych si nevybavil, ten je určitě úspěšný a populární a ve Spider-Manech je super a ještě vlastně se mu ku podivu podařilo v Uncharted zabodovat, takže já myslím, že toho čeká taky dobrá kariéra. No. Oni se docela rozumněji vybírají tady tyhle dva chlapci, takže že kombinují vlastně ty mainstreamy Viz Chalamet a Duna a vlastně tvrdý oscarový látky nebo i vlastně artistní, takže já myslím, že to fakt baví je sledovat. Ale je spíš zajímavý, že to vlastně nejsou takový, vůbec to nejsou vlastně žádný jako takový ty chlapáci starýho ražení, že jako týpek nebo prostě 40-letý muž si asi jako neřekneš, chtěl bych vypadat jako Tom Holland a být jako on. Zatímco dřív si to u těch všech těch hvězd vlastně říkal, že tyba, ten je cool. To je prostě zabiják. A nějaká herečka, která by patřila do téhle kategorie těch hollywoodských hvězd? Že by se fakt na ní chodilo Meryl Streep, Jennifer Lawrence? Podle mě dřív to možná byla... Víš, teď mi úplně vypadlo jméno. No, povídej. Dobrý příspěvek. No já jsem to, mám i Pretty Woman, že? Julia Roberts. Tak to byl dobrý typ. Na tu se v 90. hodně chodilo. Julia Roberts, pak se vlastně na přelomu století hodně chodilo na Reese Witherspoon a další tady ty romantický králové. A právě si pamatuju, že tehdy, když se dávali zpátky dohromady Julia Roberts a Richard Gere v Nevěstě na útěku, tak zase tržby byly docela vysoký, ale nebyly tak vysoký jako u Pretty Woman a lidi byli překvapení a ono to prostě bylo daný tím, že ten film byl výrazně slabší, že, než Pretty Woman, že to prostě nebylo tak hezký. Ale tak ona jako obecně ty ženský hvězdy prostě táhnou, že jo, výrazně míň. To tak prostě je kasovně. Já si pamatuju, že tehdy psali na konci 90. nebo na přelomu století psal někdo do cinemy vzkaz nebo dopis, proč nedávají na titulní stránky ženy, proč tam jsou furt jako nějaký chlapáci a oni prostě prodali v nákladu prostě násobně míň, když tam byla ženská, než když tam byl chlap. A obecně se ty vlastně ženský herečky v Hollywoodu mají mnohem míň tady těchto příležitostí ve smyslu táhnou velký blockbuster, mají mnohem vlastně míň zajímavých rolí, teď se to samozřejmě vyrovnává, a
ještě vlastně nabrat tu star power, aby zvotáhl takový biják a automaticky se na tebe chodil, tak to dneska si myslím není. Jenom chytrým výběrem látek se podle mě časem bude myslet, že to je ta Margot Robbie, no, protože ona má teďka Barbie, která vypadá super, právě bude v těch Pirátech z Karibiku, teďka bude v Babylonu, což je vlastně Oscarový favorit od režiséra La La Landu a Whiplashe, a bude v Dannyho parťácích restartovaných jako George Clooney a hrozně dobře si ty projekty vybírá a už takhle je vlastně, že jo, hrdinkou všech těch memes z Vlka z Wall Street a sluší to, dobře hraje, je dobrá. Ale Meryl Streep, celkově ta kategorie těch Oscarových filmů vydělává mnohem míň, než vydělávala dřív. Že to jsou vlastně filmy, které už to nejsou ty prostě 100 milionový trháky, jenom kvůli tomu, že je to kvalitní. Není to prostě, furt to vlastně klesá, furt je to víc oddělený ty artovky a ty umělecký filmy, nebo takový těžší témata od těch lidových. To znamená, že zrovna Meryl Streep, která má myslím asi 20 nominací na Oscara a 4 Oscary, tak jako bude je dál sbírat, ale že by se řeklo, bude nový film s Meryl Streep, bude to trhák, tak to se asi jako nestane. Ale Jennifer Lawrence, která mimochodem je určitě oblíbená jako v Americe hodně, takže ta furt jako může být součástí velký nějaký události, a, ale jako že by to znamenalo 100 milionový trhák, což je vlastně ta hranice toho velmi úspěšného filmu, a teďka už se prostě do velké míry narušila po covidu a během covidu, že spousta filmů už vlastně prošuměla i těch velkých blockbusterů, protože ty nůžky prostě se rozevírají. Už fakt musíš udělat velký event, aby ty lidi přišli, a je to složitější. Jak když jsem viděl novýho Batmana, tak jsem tady snad při jednom live streamu říkal, že by se mi strašně líbilo, kdyby se to dělalo třeba tak, že se neodhalí, kdo toho Batmana hraje do poslední chvíle. Že by to bylo vlastně jako překvapení, jako se třeba tají ty záporáci, tak že by se takhle tajil vlastně ten, kdo bude jako hrát Batmana, že by se to dozvěděl až v tom kině, až v tu chvíli, kdyby se prostě se tam odhalil někde jako, jako prostě ta hlavní postava. Dělá se to někdy v těch filmech, že se takhle tají vlastně ta hlavní postava? No. Myslíš, že to je jako špatný přístup, že prostě ta postava pak jako táhne? Je to jako dobrý přístup, no, vtipnej, ale protože teď jsme jako producent bys ho asi neodsouhlasil. Že teď jsme tady se jako bavili o tom, že se vlastně už na ty postavy tolik nechodí jako dřív, tím pádem si myslím, že to není tak důležitý jako říct tam, že to je Robert Pattinson, jako prostě proč tam neříct, prostě pojďte na novýho Batmana, protože Stefanovi chce prostě komiksů, a kdo ho hrát, bude hrát, uvidíte až vlastně tam, a to bude fakt pak jako mega překvapení v tom lidi, v tom kině ty lidi všichni najdou, když sundá tu masku, jo. Jenže ty popkulturní značky už jsou tak jako často omletý, že byla prostě Nolanova trilogie, už se vlastně lidi byli fakt jako saturovaný, nadšený. Teď najednou byl Batman Bena Afflecka, který vlastně prošel random dvěma filmama a nic to v člověku nezanechalo, takže já si myslím, že tam nebyla vůbec touha vidět jako dalšího Batmana. Jako když byl Joker Jared Leto, tak to vůbec neudělal ten bordel, jako když Jokera hrál Heath Ledger. Pardon. Takže já si reálně myslím, když dáme tenhle příklad modelovej, že on to byl vlastně hrozně očekávaný film a hrozně vlastně i úspěšný poměrně. A že byl úspěšný díky tomu, že se nejdřív teda řeklo, že je to ten Pattinson, ukázal se v nějakým jako specifickým v obleku, který prostě vypadal jinak, to hnedka jako lidi zaujalo, začali se hádat o tom, jestli teda bude dobrý, nebude dobrý, a pak samozřejmě se zveřejnil první teaser a prostě vypadalo to kurevsky dobře, nebo jako originálně. Takže díky tomu začalo se najednou šponovat to očekávání, že kdyby se dal jenom na plakát jako Batmana, nový Batman, musíte se přijít podívat, tak si myslím, že to vlastně by to prošumělo. No. A u těch záporáků to funguje třeba, pamatuju si, že v 7, tak tam si myslím, že vůbec jako nebyl v titulcích, ani nikde nepropagovali Kevina Spaceyho, že jo? Myslím, že to tak je, no. No, že ho vlastně úplně jako vymazali ze všech titulků a nikde nebyl, a aby prostě ten člověk věděl, že až na konci, až v tom filmu se vlastně dozví, že on je ten jako záporák, no. No, teď to trošku fungovalo i u toho nového Spider-mana, kde oni do poslední chvíle tajili, že tam budou ty předchozí Spider-mani, a dokonce to vystřihovali i z těch scén v traileru. Ano. A tam to docela vyšlo. Samozřejmě lidi, kteří hltali všechny zprávy o Spider-manu, tak jim to bylo jasný. Ale když někdo šel jen tak do kina, tak to vlastně dopředu nevěděl, že se tam objeví.
Jako vlastně nevím, jestli jsem tomu věřil nebo nevěřil. Jako vím, že rok předem už se to psalo a když se to někde napíše, tak je to v 90% pravda. Že to jako líkne z těch fanouškovských projekcí a scénářů. Ale pak už jako jsem si říkal, že to tak asi bude třeba až poslední měsíc, ale do té doby jsem to vlastně vůbec neřešil. A to je vlastně ten příklad, kdy mi to přijde super. To tajení v těch trailerech, že jsem byl fakt překvapený a když tam byl ten nástup, tak jsem si to vlastně jako fanoušek o to víc užil. Byl jsem fakt dojatý, když si tam někde fackovali spolu a jako, tak by se to podle mě mělo dělat. No. Takže, ale tajit hlavního hrdinu, to už jsme daleko. To, podle mě si to člověk může dovolit na té streamovací platformě nebo v televizi. Prostě tam stejně je jasný, že na tom Netflixu je toho vlastně tak málo, že když vyskočí všem nový film, tak vlastně všichni to vidí a všichni si na to potenciálně kliknou, proč si všichni pustili těch 365 hodin nebo podobné zúvěřilosti. A kdyby se tam objevil nový Superman, tak si na to určitě jako kliknou. Ale vlastně si říkám, proč se ochudit o to PR a o ten marketing, když stačí to jenom zveřejnit. No. Takže ti to nedoporučuju. Až budu točit svůj film, tak netají to, že seženeš tam bude Breda Pitta do české produkce a utajíš to. To by byla asi chyba trošku, no, přesně. Ty jsi v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že první víkend je u filmu rozhodující. Je to tak vždycky a funguje to i třeba na těch streamovacích platformách? Nebo to jenom, když se bavíme o kině? Hele, jako nejsem jako expert na algoritmy streamovacích platform, takže vlastně to nevím. Ale určitě předpokládám, že tam bude nějaké nabízení, jako, že ti to nabízí první týden třeba hodně a pak to bude jako níž. Ale v kinech to funguje furt a víc vlastně. To je na tom vlastně to fakt děsivý. Takže prostě na prvním víkendu ten producent uvidí, jestli se mu to vyplatilo, jestli to bude trhák nebo ne. No, ale on už teďka producent většinou bude chytřejší, takže to nenechá jenom na kinu, ale už si přeprodá třeba zahraniční práva někam nějakým společnostem a distribučním. Nebo to si přeprodá na streamovací platformy. Ale jakože v globálu, kdybychom třeba Duna by šla do kin a první víkend by neudělala nic, tak by jako věděl hnedka, že je průser. No. A hnedka by zrušili dvojku. Jsou samozřejmě extrémní příklady, typu teďka ten Top Gun, který vlastně, kolik měl otvírák, nevím, teďka 70-50. A vlastně dokázal to znásobit třeba desetinásobně. Ten otvírák, nebo možná ještě víc, ale ten je fakt jako v top, ten je vlastně top jedna, myslím, třeba co se týče výdělku 15. víkendu, tak myslím i přeskočil Avatara. To znamená, že je to fakt držák, je prostě menší konkurence, on je výjimečný, je to podívaná do IMAXu, to znamená, že všichni si o tom povídají, chodí na to znova, baví je to, tak to je jako výjimka, ale většinou ty filmy, jakoby, co jsou OK, tak udělají trojnásobek svého amerického víkendu. Ty filmy, které jsou sračky, udělají 2 až 2,5 násobek. Nebo takový to, nebo mají ještě velký fandom, takový to rychloobrátkový zboží. To znamená třeba nějaký horor, nebo životopis Justina Biebera by pravděpodobně udělal jenom 2násobek, protože by všechny faninky naběhly první víkend a pak už by to jenom dojíždělo. A filmy, které jsou fakt špatný, tak vlastně taky udělají 2násobek jenom svýho prvního víkendu, protože jednak se tam vlastně naženou, všichni, co to chtějí vidět, se naženou hnedka, Šeptanda pak řekne, nechoďte na to, a zároveň, když je třeba malý výkon o tom prvním víkendu, to už vlastně přeskakuju na to další téma, když je malý výkon o prvním víkendu, tak sami kinaři to začnou okamžitě stahovat a nahrazovat filmama, který mají ten větší výkon. Proto ten první víkend je strašně důležitý a proto, když jsem vlastně napsal na MovieZone na web report, že Žižka v amerických kinech jako vyhořel, protože tam utržil za víkend jenom $800,000 a oni mi tam začali psát, že jsem debil, že prostě ho to hodnotím po prvním víkendu, tak to prostě není pravda, protože on vlastně statisticky opravdu nemůže udělat, když ještě svážím jeho kvality, tak nemůže vlastně udělat reálně víc než $2 miliony, dejme tomu nějaký drobný. Prostě to nejde. On měl obrovský nasazení do 1300 kin, to přesně kinaři na to zreagují, stáhnou ho, dají tam něco, co prostě jim jede víc, třeba Top Gun zase zpátky. A je to samozřejmě prostě šílený, no, v tomhle směru. A vlastně funguje to, byť v menším měřítku,
i v českých kinech. Že my vlastně v říjnu budeme dávat do kin PSH Nekonečný příběh a víme, že musíme, byť je to samozřejmě dokument, to znamená, že lidi na dokumenty se nechodí tak masově, že jo? A chytneš si dokument, když tě zajímá, nebo nějaký artovější film i po půl roce někde v nějakém malém artovém kině, ale furt bude platit, že to nasazení o prvním víkendu bude jako poměrně široký, proto musíš udělat aspoň nějaký humbuk kolem toho, aby přišli aspoň nějaký lidi a kinaři to hnedka nevyndali a nedali tam animáky nějaký nebo něco takového. Takže už teďka je vlastně jistý, že minimálně z toho celosvětového hlediska bude celkem propadák Žižka, vzhledem k tomu, kolik stál. No to jo, ale jako kino propadá, no, v českých kinech je to úspěch. Jako no, by, že z celosvětového hlediska. V českých kinech, tam český kina většinou dělají tady tyhle filmy tak čtyřnásobek, to znamená, dá se očekávat i kvůli tomu, že je podzim a že teďka hodně třeba pršelo. Je poměrně zima, tak, což je teda faktor, který je šílený v českých kinech. To vlastně, že to je tak vznát? Šíleně. Hmm. Jako, já se tam docela zhodně tvůrcema, producentama, oni se jako nebojí recenzí, když nejsou úplně, oni se bojí počasí. Jakmile prostě svítí sluníčko a oteplí se, tak je to prostě je to v hajzlu. Letních kin tolik není, no? No, letní kina pak jako jedou kontinuálně, jo, ale když prostě fakt v červnu nasadíš a vlastně se to projevuje i na těch, já teďka vlastně si to nevybavu přesně, ale vím, že bylo vlastně horký hrozně červen a i vlastně Party Harder, která má to komunitu, tak vím, že prostě věděli, že, je to, že to bude výrazně složitější, než kdyby prostě pršelo a byly povodně, protože prostě všichni, zvlášť po covidu, když se oteplilo a bylo 30 stupňů, tak jdou na grilovačku, jdou na zahrádku, jedou na výlet, na víkend. A jak, zatímco, když prostě chčije, tak se ty kina prostě okamžitě naplní. No. A takže vlastně, abych se vrátil k tomu Žižkovi, tak v českých kinech to bude hit. Udělá to, si myslím, prostě třeba 400 tisíc diváků, což je jako moc hezký výsledek. Na druhou stranu, že když si spočítáš, nevím, kolik oni mají z jedné stupenky, 80 korun, dejme tomu, tak to máš prostě 30 milionů, což při tom rozpočtu je takový to. A v Americe, když vezmeš 2 miliony dolarů, tam, takže vlastně vyděláš jeden, no a nikde jinde vlastně se na to pravděpodobně chodit nebude, nebo fakt bych zíral, kdyby jako Til Schweiger měl takovou star power v Německu a Michael Caine v Británii, takže, ale když jsem viděl naposledy v DVTV Jákla, tak jako vypadal dost jako v klidu a říkal, že to má nějak přeprodaný na streamovací platformy, takže asi zafinancovaný to má, i jsem slyšel z kuláru, že jako to riziko není úplně na něm, takže já myslím, že prokázal nějaký svoje producentský skills a že mu to vlastně zlomí. Když jsme naťukli ty streamovací platformy, tak jak ty si hodnotil nejdražší film, co Netflix udělal a natáčel se tady v centru Prahy, Grey Man? To se ptáš, než bych to věděl. Ne, to trošku tuším. No, já už jsem nahrál jeden rant, kdy jsem se fakt zuřil, jako co to je, ale nebudu ho tady opakovat, ať se ze mě nestane nějaký komický číslo, ale no, mě to přišlo, mě vlastně nejvíc dokáže jako rozčílit, když vidím film, který, a vlastně nevím, proč mě to rozčiluje, jo, ale jak jsem naopak strašně šťastný, když vidím nějaký levný film a vidím, jak vypadá strašně dobře a jak draze a jak si ty lidi museli vypiplat a zamakat jako na něm a vlastně finesy režiséra, který dokáže, aby to všechno vypadalo opulentně, přestože nemá nějaký peníze, tak tady mě to teda fakt jako neuvěřitelně sralo. Když jsem viděl, že vlastně nejdražší film Netflixu vypadá jak místy fakt jako německá televizní detektivka s bizarní momentama typu ujíždějící tramvaj rozstřelovaná nějakým kulometem. Ryan Gosling, který si tam hraje na kočku a na myš s českou policií. Pro mě to bylo úplně jako bizarní
audiovizuálně naprosto rutinní, otravný zážitek, kdy si prostě myslím, že to je ostuda té streamovací platformy, že vůbec tohle takhle vypustila. Ono taky je vidět, že oni kolem toho zase takový humbuk nedělali. Že? My jsme kolem toho dělali humbuk, protože jsme viděli, že nejdražší český film se točí v České republice a pod sochou Jana Žižky, tam Crazy Events s Billy Bob Thorntonem spřádají nějaký pikle. Ale reálně mi to přijde fakt hrozná výplň a vůbec nechápu, že to někoho baví vlastně na to koukat celý 2 hodiny. Vám se to jako líbilo? Ne, mně to přišlo strašný. Příšerný, stejný názor, no. A zrovna jsem si říkal, že Ryan Gosling by mohl být ten adept na toho člověka, na který by se chodilo, ale přesně po takovýmhle jako výkonu, kdy mi to přijde, že se zaprodá vlastně takový jako sračce, tak si říkám, že se jako hodně degradoval. No a oni právě Netflix, že to je celý úplně vlastně bizarní, celá ta kombinace, že oni vlastně chtějí ty velký nějaký tvůrce, takže jim dávají strašné peníze. Dopřávají jim volnost, což jako je samozřejmě z jedné perspektivy super a z druhé perspektivy je to prostě destruktivní, protože ty jako tvůrce si potřebuješ, ty nepotřebuješ samozřejmě nedostat třeba grant, to je blbost, ale když ti někdo řekne, tohle je slabý, tak to třeba přepíšeš. Když ti někdo řekne, tohle není dost divácky atraktivní, tak tam vymyslíš něco, co bude atraktivnější. To znamená, ty se všema těma složkama toho procesu, kdy získáváš ty peníze a tu produkci, tak neustále děláš takovej ten souboj, který tě nutí to udělat líp. A podle mě na Mankovi Davida Finchera, to znamená jeho osobní vizi, která prostě vysněný film podle scénáře tatínka, je prostě vidět, že i David Fincher, který je perfekcionista a prostě genius, jakmile tady tu oponenturu nemá, tak natočí prostě úplně průměrný, nezajímavý vlastně film. A postihlo to 90% těch autorů, co spolupracují s Netflixem. Další věc je, že prostě není tam podle mě vůbec tlak na ten scénář. To znamená Greyman, jako to je úplně random seřazené. Tam prostě chvíli někde v Bangkoku se fackujou. Je to prostě úplně náhodný generátor situací. Do toho oni vůbec, jakože oni mají vlastně ty peníze neomezený, takže vůbec, to mi vlastně říkal kamarád, co dělal, teď nevím, jestli přímo u Netflixu nebo na Amazonu, oni nemají úctu k těm penězům. Že prostě on říkal, první týden přijdeš, postavíš obrovský set, pak přijde režisér nebo někdo řekne, nám se to nelíbí, zrušte ten set, tak ho zrušej, postaví nový, pak zase přijdou, řeknou, je to na hovno, zrušte ho, postavte třetí a propálej takhle x milionů korun. A jim to úplně jedno, protože prostě ty miliony mají. Ale reálně to staví fakt jako lidi, který, že jo, scénograf se tam s ním piplá, pak mu jednou za týden někdo přijde a řekne, celý to zbor, je to úplně na hovno. Tak jako jaká pak může být morálka toho štábu, že jo, nebo prostě celkově na té scéně. Prostě je to naprostá, je to prostě diletantský, no. Jak říká Václav Klaus, když nechce dát peníze vědcům, nouze dělá ty výkony. Což samozřejmě nemyslím vůbec vážně, ale totální volnost tě něčemu přeci jenom jako nestimuluje tě tolik a nezavazuje tě tolik to dělat prostě pořádně. Hmm. Když přišel covid, tak spousta lidí říkala, že to je konec kin, že teďka filmy už hlavně budou na těch streamovacích platformách. Teď to vypadá trošku jinak, spíš mi přijde, že streamovací platformy hodně propouštějí, snižují ty rozpočty. Tak jak ty vidíš budoucnost kin? No, myslím si, že jako není úplně, určitě není jako nádherná a růžová a že by se nemuseli jako snažit sami o sobě, to jako ne. Tak teďka taky se mluví o tom krachu toho řetězce Cineworld, myslím se jmenuje, že jako problémy mají i streamovací platformy, i kina. Hmm. Ale ta budoucnost kin, myslím si, že v globálu se bude vlastně chodit jakoby míň a míň. Je to i kvůli tomu, že vlastně ty studia trošku zaškrtily kohoutky, to znamená, už tam neposílají tolik velkých filmů, netočí se jich tolik velkých. Na příští roky ty výhledy vlastně v kontextu let 2018 jsou vlastně docela chudý, že tam každý studio dá třeba 5 blockbusterů, dřív jich tam bylo třeba 10. Ale
ta budoucnost kina je už teďka poměrně jasná, že v těch malejch, buď jako velký filmový události, Vyšehrad, nebo Top Gun, nebo Batman, něco, co prostě chceš vidět hnedka, všichni o tom mluvěj, bude to zábava, bude to velký, bude to veselý, mám rád ten seriál, tak se půjdu podívat, jak vypadá celovečerák, mám rád tady toho hrdinu, to znamená jako fakt ty velký události, a nebo pak ty eventy jednorázový, to znamená, že přesně strašně dobře fungují debaty s tvůrci. Že já vím, že vlastně, když byla ta Síla, dokument o Kamilu Filovi, tak oni vlastně na těch předpremiérových projekcích nabrali víc diváků, než když to pak pustili do kin. Protože prostě lidi chtěli si jít pokecat s režisérem, podívat se na Kamila, jestli opravdu je tak velký jako na obrázcích. A na něco se ho zeptali a pak vlastně šli domů spokojený. Nebo no vlastně musí to být prostě něčím výjimečným a něčím zajímavý. Docela vysoký právě velký úspěchy mají takový ty limitované projekce, nebo třeba BTS, korejská skupina, když udělala jednodenní stream nebo jednodenní nasazení svého filmu do kin celého světa, taky na to prostě přišla tuna lidí. Že to prostě, dneska je to v obsahu tolik, že musíš být něčím výjimečnej a když dáš do kin nějaký obyčejný, v úvozovkách obyčejný, takový drama typu Stehlík, to ani neznáte, nebo jak se to jmenovalo, tak na to prostě skoro nikdo nepřijde. No. Musíš být buď hodně velký, nebo se něčím snažit udělat ten zážitek. No. Nám vlastně když se člověk rozklikne ty kina jako a vidí tam, že průměrně chodí třeba 20-30 lidí a je vlastně zajímavý, že třeba v kině Aero a v kině Skala děláme projekce starších filmů, takových těch kultovních klasik a třeba teďka jsme měli víceméně vyprodaného Predátora a vyprodaný Trainspotting bude na konci září v Brně. A jako je to starý film, všichni ho viděli, ale máš jedinečnou možnost vidět ho vlastně na plátně, v Brně na plátně pravděpodobně třeba poprvé za 20 let. Víš, že to bude prostě zábava, víš, do čeho jdeš a víš, že tam bude parta 300 filmových fanoušků, kteří budou tleskat, když Arnold řekne Predátorovi mažnostnou držku. A jako lidi najednou přijdou. Prostě musí se kolem toho jenom udělat nějaký takový humbuk. No. Když jsme u těch streamovacích platform, tak objevuje se jich čím dál tím víc. Ten Netflix je asi jako nejznámější, že byl první, možná asi určitě nejznámější. Jaký ty si předplácíš a který bys třeba doporučil? Jaký ti přijdou, že to dělají třeba líp než ten Netflix? Protože my, když se tady bavíme často o Netflixu, o nějakých doporučeních, tak jsme se tady tak jako se s Martinem shodli, že tam je, jako je taková ta pásovka, že vybírají strašně moc toho, produkují strašně moc toho té tvorby a jenom málo z toho je fakt jako kvalitní. Tak jestli třeba jako Disney Plus, HBO Max to má jako trošku lepší? Jestli si myslíš, že to mají líp nastavený? No, já určitě to neříkám jenom za sebe. Já mám dceru 8letou, a takže tam se to diktuje podle jiných parametrů, co bude člověk předplácet a co ne. Ale takže v tomhle na 2 měsíce jsem vynechal po zhlédnutí Greymana, jsem naštvaně odhlásil Netflix. Ale po 2 měsících jsem ho zapnul, protože tam přesně je spousta těch pohádkových seriálů. A v tomhle směru mě Disney+, který mám taky vlastně hodně baví, že oni mají mnohem víc pokrytý ten dubbing. To znamená, že ač sám si samozřejmě, nevím co, Kasino nebo Taxikáře bych si s dubbingem nepustil, ale spoustu takových těch rodinných věcí je super, že tam mají prostě pokrytou dubbingem a že právě pro ty rodinky je to jako dobře dělaný, že tam to kompletní portfolio všech těch princezen a srandovních sněhuláků a do toho občas ti pustí novýho Predátora. Takže mi to přijde úplně v pohodě, stejně tak mi přijde v pohodě HBO Max, který taky jsem měl doma. Vlastně tyhle 3 platformy si myslím, že s nimi člověk úplně vyžije. A já se teda přiznám, že já na nich hodně sjíždím. Tak vím, že lidi vlastně na nich sjíždějí ty reality shows, sjíždějí na nich ty
seriály, na které já vlastně reálně nekoukám. Ale baví mě v podstatě projíždět u všech těch tří streamovacích platform ty katalogy těch akvizicí. Jakže si tam doplním český filmy, co jsem neviděl, tak vždycky tam mají prostě oceněné a tam fakt máš jako, že jo, od talentovaný pan Ripley a Finchera a nevím, co přesně, Scorseseho. Takže a furt Netflix, jak nemá svůj vlastní katalog, tak ho to furt nutí něco vyndavat a něco naopak tam vracet, něco nakupovat. Tak mě třeba ty streamovací platformy všechny v tomhle baví, ale že bych jako dokázal úplně objektivně nějak vyhodnotit jejich dostihy, to bych kecal. No. Taky ale říkám, je to tím, že to beru i z perspektivy rodiče. Hmm. A třeba na Přátelé koukáš s dubbingem? Hele, Přátelé, a ty jsou teďka kde? Ty jsou na HBO. Jo, Přátelé už mám hodně okoukaný, ale čuče, já jsem je sjížděl do 30 docela pravidelně a vlastně s dubbingem asi nemě. Ale pak jsem se zastydil, když jsem před 3 rokama četl tweet Čestmíra, myslím, strakatý. S ním jsme to tady řešili právě. Říkal, že to proti lidskosti. Ne, a mě přijde ten dubbing super. Daniel Rose v roli Rose, můj oblíbenec, ale celkově to bylo fajn. Takže, ale jako dokážu pochopit obě varianty. Oni to pak vlastně do nekonečna jela nejdřív nějaký primátský kanál a pak nějaký novácký kanál. Ne? Úplně původně to byla Česká televize. No, jo. A pak, a myslím si přesně, Prima. No, ale v těch nekonečných reprízách a to vlastně přijde, že jo, člověk z práce strhaný a pustí si nějaký výplach. Ideální. No, ty jsi v DVTV zmínil strašně zajímavou věc, o které jsem nikdy neslyšel, že si na virtuální hollywoodské burze vlastně akcie, že vznikne celovečerní film Přátelé a že si potom, že to potom zavřeli pro lidi z EU. Tak o co se jednalo a přišel si vlastně o ty akcie, nebo jak to je? Protože celovečerní film... Podívám, jestli se tam dostanu. Jo? vzniknul jenom nějaký ten reunion. Tak co to bylo jako za burzu? Tak to je virtuální burza, kde jsi jako za nějaký vstupný HSX.com to bylo. Za nějakou, podle mě, já nevím, ani jsi tam na začátku platil něco, nebo ne. Myslím, že ne, ale jenom jsi prostě přihlásil, dostal se nějaký balík peněz a pak si prostě různě nakupoval akcie a oni stoupali nebo klesali. A mě tam přitáhli moji kolegové, Vašek Rybář a ještě někdo, už si to nepamatuju. A Vaška jsem právě poslouchal a on říká, tam bylo, to vlastně bylo ekvivalentní, ono ještě to, jak je to zavřený, tak už si to úplně nepamatuju, protože 3 roky mě tam nepustili. Ale že oni nechtěli naplnit takovýto GDPR, tady to accept cookies a prostě řekli, že na to serou, ať si to EU dělá. A že oni se tím rozhodně nehodlají to programovat, takže proto to vlastně zakázali tam vstup všem lidem z Evropy. Ale to bylo, že cena té akcie odpovídá počtu milionů vydělaných v amerických kinech. To znamená, že ty jsi měl vlastně akcii za 20 dolarů a to znamenalo, že ten film vydělá 20 milionů dolarů v kinech a právě po startovním víkendu se tržby z prvního víkendu 2,8x znásobily a tím ustanovuje novou cenu akcie. To znamená, že jsi měl třeba film za 20 a když byl otvírák za 10, tak si najednou měl akci za 28 a tím si vydělával. No a samozřejmě já, jako, a samozřejmě to bylo nastavené tak, že když to hraješ dlouho, tak furt vyděláváš. Jakoby takový to, že furt bohatneš. Ale začátky byly krušný, že jo? A můj kamarád právě Vašek mi říká, hele, hrdina, nový film Zhanga Yimoua, to je před 20 lety s Jetem Li, to jste asi viděli, ne? Takový ten opulentní, tak má tady akcie za 25 dolarů. Jo. Už to je rok a půl na DVDčku, všichni to viděli, nikoho to nezajímá, jenom Tarantino jim řekl, nasaďte to do kin, prostě, to bude lepší než Tygr a drák. Ale to je prostě blbost, shortuj to, nastav, že to z těch 25 půjde dolů. No, a teď samozřejmě já jsem to koupil, a tak teď jako před premiérou to jako furt rostlo, tak říkám, Mašku, ty vole, tak jako nevím, jestli to by dobře investovali peníze. On říká, neboj. No a pak samozřejmě RUP, rekordní otvírák azijského filmu v amerických kinech, vystřelilo tak, všechny moje peníze šly prostě do stoupy. A on mi jenom řekl, hele,
je to jako na burze, musíš to rozmýšlet podle sebe, pak, že ti někdo dal blbou radu, to prostě, to se stává. Takže takhle si tam člověk jako mohl hrát a když vlastně chodil na ty fanouškovský fora a věděl vlastně díky tomu, že tam bylo prostě fakt propracovaný fanouškovský forum i těch insiderů, tak kolikrát vlastně věděl, že za 3 dny vyjde první teaser na Star Wars a tím pádem, že akcie půjdou nahoru. Nebo naopak se dočkal, četl nějaký šum, že někdo řekl, hele, viděl jsem Jennifer Aniston, jak vchází do studia Universal, tenhle projekt pravděpodobně kupujte akcie, teďka mají cenu 0,06. Že byla to vlastně úplná blbost, a je to pravděpodobně úplná blbost, ale schází se tam, že jo, ty insideri, kteří si vlastně hrajou, jak kdyby si tady sportovní ředitelé fotbalových klubů spolu hráli nějakého fotbalového manažera. No. No a na čem si třeba viděl? Že na Hrdinovi si prodělal, na Přátelích teda taky, protože žádný film nevznikl. No tam právě jsem vydělával, tak samozřejmě na takových těch nečekaných hitech, ale ono je to už fakt jako 10 let, ale když to, jako každý rok máš filmy, které ti vydělají mnohem víc, než prostě čekají, a než čekáš, anebo naopak prodělej. Jsi si pamatuješ něco? Myslím si, že jsem měl třeba akcie té nový Godzilla první, která vlastně tam, že jo, ty akcie se zakládaly ve fázi, kdy se to třeba poprvé oznámilo. A teď vlastně ten film se oznámí v Americe, pak se rok neděje nic, nebo půl roku. Za půl roku se řekne, bude tam hrát tahle hvězda, tahle hvězda. Za dalšího půl roku se zveřejní první fotka. A ty jsi spekuloval, jak to bude. No, to znamená, že ty vlastně musel počkat, až to spadne, pak to nakoupíš a pak vlastně už jenom, když se oznamují ty informace, tak to roste a pak buď to před premiérou prodáš, nebo naopak nakoupíš, aby... No, nevím. A když ti zakázali přístup, tak to pak jako propadlo, jo? Nebo? Propadlo, no. Z 0 korun jsem měl najednou 0 korun. A tak tím, že si do toho nemusel dávat svoje peníze, tak to je samozřejmě velká výhoda. Ale jako každý, kdo třeba hrál dostihl sásky, těžko si dokáže představit, že najednou mu zamezej přístup k nejlepší stáji, nebo víš co, ti řeknou, dohrát a míci. Takže určitě traumatizující to bylo. No. Předpokládám, že jako většinu filmů si užiješ spíš v originále, než s tím dubbingem v dnešní době, ale máš nějaký jako vložený filmy, který by si nikdy se nepodíval v originále a radši jen s tím dubbingem? Jako nemám, že určitě nikdy, to ne, to by mi přišlo kacířský, ale třeba moje hodně oblíbený 3 mušketýry z roku 73 a 74 s Michaelem Yorkem, ty si třeba pouštím jako s českotelevizním dubbingem vlastně vždycky. Ty mě baví. Třeba vlastně jedničku Mizerů mám hodně rád v dubbingu. Skála. To jsou takový ty filmy, které jsem koukal, když mi bylo, že jo, 12-13 a prostě jsem je furt dokola sjížděl. Vykoupení z věznice Shawshank si vlastně pouštím s dubbingem. Forresta Gumpa si pouštím s dubbingem, protože jsem na ně v 15 jsem každý viděl 40krát a už vlastně to znám slovo od slova. Je pravda, že my tak polovně s Martinem máme třeba Žavý výstřel nebo Bláznivou střelu. Přesně taky dřív jsme to viděli v televizi, že jo, s českým dubbingem a neumím si představit, že bych na to koukal jako v angličtině. Že to bude prostě najednou úplně jiná podívaná. Asi to bude, jak když se díváš znova na něco jiného. No, Ace Ventura, blběhejší s Bohdanem Tůmou. No. To je pro mě taky nepřekonatelný, že tam už Jim Carrey může jenom zklamat. No, když jsme u toho dubbingu, tak dřív se stávalo přesně to, že byl dubbing, že Nova si to nadabovalo, nebo HBO si to nadabovalo jinak, Česká televize měla jiný svůj dubbing. Dělá se to ještě dneska, nebo se to už jenom šéruje v rámci ekonomiky? Myslím, že se to dělá furt, ale jako nejsem na to fakt expert, ale furt vidím, jako, že... Rozdílný dubbingy. No. Že mě teď přijde právě to třeba... Tak, jako podle toho, kdo na to má práva, no. Jestli... Jako stává se mi, že vidím nějaký starý film na Prima Max a vyjede tam... jakoby copyright novácký, že on nadabovalo pro... Ale já teďka jako do tohle jsem vlastně nikdy úplně nevstupoval a jako nepátral po tom, takže vlastně nevím, jestli ty práva reálně patří té televizi nebo patří tomu dubbingovému studiu, to bych jako kecal. No protože je pro ně levnější to nadabovat znova, než si zaplatit původních tu licenci. To určitě prostě jako... Asi jo, jako pokud je to levnější, tak samozřejmě jo, no. Tam je jako za vším hry peníze. Právě. Takže tam je fakt čistě faktor peněz, že přesně pro ně bylo jednodušší to předobovat znova. Plus vlastně si nejsem ani jistý, jestli kolikrát ty práva opravdu nevypršely. Že jakoby ten hlas herce se mohl používat 10 let třeba.
To přesně pak nastávala taková situace, kdy jsme si s kamarádem vyprávěli nějaký hlášky z Masky a on říkal úplně jiný než já, protože on to znal, že Jima Carreyho mluvil Deidar a já to znal s Bohdanem Tumou asi nebo s někým jiným. Nebo, jo. No, a právě přesně tam byly úplně nějaký jako jiný vtípky a já říkám, to není, říkám, já si to pamatuju fakt dobře a tohle tam určitě neříkali a on ne, já si to pamatuju dobře. No a pak jsme zjistili, že jsme koukali každý na jinou verzi dabingu. No. A Bohdana Tumu jste tady měli? Ne. On o tom hrozně právě hezky vypráví, no, že právě to tu řevnivost s tím Martinem Deidarem jako tam mají, že prostě právě mu, že to byly kolem toho velké emoce, že jo, když šel poprvé šel, myslím, nadabovaný Carrey do kin a právě ho daboval Martin Deidar, že tam chtěli tu jako velhář a to prostě, to nefunguje. To Martin Deidar je skvělej daber, že jo, Barta Simpsona máme všichni rádi, ale Jim Carrey je prostě jenom Bohdan Tuman. Proč já jsem se vlastně na ten dubbing ptal, protože mi přijde, že teď se ten dubbing jako hodně rychle uspěchává právě s těma streamovacíma platformama. Že vidíš, že vyjde Lord of the Rings, prostě Prsteny moci a už to má prostě hned najednou dubbing i český. Že ta, a udělá to ta platforma, že jo, ta, která si to natočila. A teď právě si říkám, jestli jednou, až to někde bude někde jinde, tak jestli si to budou muset dubovat sami, anebo jestli to bude vložně exkluzivní pro ně, nikomu to nikdy neprodají. Tak před rokem mi někdo říkal, chtěli jsme jít do dubbingový studia, bohužel na příští rok a půl plný, má to vybukovaný Disney+. Takže ty to nepodcenili a právě proto tam mají toho dubbingu hodně. Ale tak určitě ve chvíli, kdy se tady nastoupí tolik streamovacích platform a tolik vlastně firm, které se snaží o ty dubované akvizice, tak se to určitě bude dělat ve větším spěchu. Už teďka, už před 5 lety, no před 10 lety, že byly takový ty petice dabérů za ty nižší platy, horší podmínky, že je to všechno uspěchaný. Tak prostě, no. Si to pustí lidi v originále, jestli chtějí top notch kvalitu. A platí ještě pořád to, že český dubbing patří mezi ty nejlepší na světě? Já jsem tady obecně tady k tomuhle dost jako rezervovaný. Jako když někdo řekne něco českého patří k nejlepším na světě. U Kaskaderu bych tomu vlastně ještě věřil, ale dost těžko se mi to posuzuje, když jsem neposuzoval alžírský kaskadéry a alžírský dubbing. Kanadský, přesně, alžírský dubbing neznám už vůbec. Takže mně to přijde takový to, že vůbec nejslyšíš nějakýho českého herce promlouvat, tak to je vždycky patos velký, že jo, stojí v té zlaté kaplice a říkají, zde byli bardi jako Radovan Lukavský, tak to je jasný, že si myslí, že jejich dubbing je nejlepší na světě, ale nevím, nedokážu to vůbec posoudit, úplně tomu nevěřím a je to navíc těžký to poměřovat s krajinama, který dubbing dělají nerady, buď to pouští v originále s titulkama, jako na západní Evropě, anebo si radši ten film natočit celý znova, aby ho nemuseli dobovat. Já jsem si zrovna včera pročítal ty kvóty, co budou od roku 2024 platit v té hlavní kategorii na Oscarech. A oni tam jsou 4 a vlastně, když jsem si to pročítal, kde tam musíš splňovat nějaký ty procenta, ať už na štáb nebo na herecký obsazení, že tam musí být ty minority, ať už ženy, LGBT, rasové minority, pak vlastně myslím si, že i postižený tam jsou, tak jsem si říkal, že vlastně z toho vychází, že jediný, kdo by to tam jako nesplňoval, tak je bílý heterosexuální muž. Tak co ty na to říkáš, na tyhle kvóty, které vlastně teďka od roku 2024 začnou platit? Jak nesplňoval? No, jakože nepatřil do žádný z těch kategorií, protože tam byly ženy, LGBT tam byly tam vlastně ty rasové minority, byly tam... A kolik jich tam bylo? Těch kategorií? Ne, kolik jsou ty kvóty? No, jsou 4 a ty, aby si to splnil, tak musíš splnit 2 z toho. A je jedno jaký. Takže já, jedno tam je na... 30% tam bylo nějak, ať už to je štáb, herecký obsazení, pak další bylo, že nějaký jako pracovní pozice vytváříš a čtvrtý byl snad tematicky na to zaměřený. Já se samozřejmě těhle debat bojím, protože vím, jaký rage to vždycky způsobuje a jaký hate. Hejty, doufám, že to nedáte do titulku přesně, protože to pak bude, když pamatuju se, jak Mikuláš Tuček někde řekl, že mu poklekávání přijde fajn, a hnedka se na Wikipedii objevilo poklekávač a jako v jeho wikipedickém heslu. Já tohle jako problém vůbec nevidím. Zaprvé si myslím, že má člověk 1000 možností, jak
nevím, jako prostě nepotřebuješ Oscara za nejlepší film v hlavní kategorii, abys byl úplně šťastný. Jako nevidím to jako úplně metu celkový existence. Ale hlavně si myslím, že je problém, že prostě 100 let byl ten Hollywood bílej, heterosexuální, mužský. Prostě za 100 let existence první ženská režisérka, která dostala Oscara, byla prostě Catherine Bigelow po 80 letech, co se to udělovalo. Ta smrt čeká všude. To znamená, že já si nemyslím, že kvóty principiálně jsou správný, že by to jako, že by se mělo říkat, že když je 52% žen v populaci, má být 52% poslankyň a povinně. To mi jako nepřijde správně. Ale myslím si, že je to nějaká cesta, jak normalizovat vlastně tu situaci tak, aby víc se otevřely brány i těm jiným etnikům, jiným pohlavím. Prostě fakt jako dlouhý roky se s tím vůbec nic nedělalo, že se fakt černošský režiséři vůbec nedostávali jako na takovou pozici. Vůbec se ženskou prostě nenechali točit. Jako, ale není to, že by se to zakazovalo, ale je to prostě přirozená série nějakých zábran a překážek, to znamená, všechno řídí chlapi, že jo. Chlapi, který tam byli často jako Harvey Weinstein, to znamená, když dávali někomu příležitost, tak za to chtěli je třeba zkosit nebo něco takového. To znamená, že ten systém byl natolik nepropustný, že 80 let se žádná ženská režisérka nedostala vlastně k Oscarovi. Byly prostě asi 5 černošských herců, který vůbec se dostali do těch nominací. Byl jako jeden Sidney Poitier, jinak vlastně nikdo, pak teda Denzel Washington, ale je prostě vidět, že ten systém byl brutálně uzavřený a byla to prostě, že si bílí vlastně reálně chlapy hrajou na svém písečku a nikoho dalšího tam nevpustí. A mně tohle prostě přijde špatně. A přijde mi, já ty diskuze samozřejmě občas se do nich zapojím, ale snažím se jim spíš vyhýbat, protože vím, že to za prvé nemá cenu, že stejně nikoho nepřesvědčíš, a za druhé to akorát spouští další vlnu toho rage a naštvanosti, že vlastně tady obyčejný bílí kluci mají pocit, že jim najednou někdo bere jejich svět a že jsou ohroženi nějakým černošským útlakem, přestože tady žádný černoši nejsou. Ale když říkal jsem příklad v diskuzích, jako když jsme se tam hádali, že když 100krát byl vybělený nějaká postava nebo nějaký hrdina, byť to byl třeba asijský sidekick ve snídaní u Tiffany, nebo nevím, Vinetu a prostě nehrál právě nějaký jako Indian, ale hrál ho prostě tmavší francouzský herec, tak to vlastně nikoho nikdy nesralo. Nikomu to nevadilo, nikdo kvůli tomu neříkal. A pak se prostě udělá jedna černošská Ariel, nebo ona vlastně není ani černoška, ona je nějaká jenom míšenka. A prostě lidi se můžou zbláznit, že je to naše Ariel, naše bílá zrska. A prostě co přijde potom, to jako... Ale nikomu nevadilo, když se prostě 100 let vlastně vybělovali všechny postavy, tak to bylo v pohodě. Dragon Ball. Adaptace japonský mangy, hraje tam do hlavní role prostě jde Justin Chatwin, nebo kdo to hrál, prostě normální bílej kluk. Nikomu to nevadí. Ghost in the Shell, Scarlett Johansson. A jako to vůbec nevadí, ale když prostě postavu, kterou máš zažitou jako běložku nebo bílýho, tak obsadí jako někým s větší mírou pigmentu, tak se prostě můžou zbláznit. A mně to přijde úplně absurdní, protože se tím za prvé necítím ohrožený a za druhé si myslím, že je to úplně jedno, kdo jako dobře uznávám to, tak jako si myslím, nebo nemyslím si, že Žižku by měl hrát černoch, nemyslím si, že by Martin Luther King měl být bílej, jak oni často říkají v těch diskuzích, protože mi to přijde urážka celého toho etnika, nemyslím si, že Pocahontas by neměla být indiánka, myslím si, že když je to navázený na to etnikum, tak by to tak mělo být, ale když fiktivní postava Bruce Wayne bude ho hrát Will Smith, tak mi je to úplně jedno. A James Bond, kdyby byl černoch? Mně je to úplně jedno. I když je to jako v knížce napsaný, že to je běloch?
Jako, já si myslím, že bude běloch a že je to právě jenom prostředek k tomu, aby se lidi vzájemně nasírali na Twitterech a v diskuzích tady tyhle diskuze. Myslím si, že prostě bude běloch a v knížce. Jack Reacher je napsaný, že bude dvoumetrovej, že je to vazoun a hrál ho Tom Cruise a nikomu to nevadilo, 1,60 prcek. Takže to, že prostě jako hlavně to jsou diskuze, které probíhají 10 let a jenom mi přijde, že to vždycky jenom na nasírání lidí. A ty lidi navíc neumějí číst, že jo? Oni si vůbec jako nedají ty věci, nepřečtou si to pořádně. To znamená, oni začnou zuřit. Z informace 007 bude černoška a je to jenom to, že prostě James Bond je mimo službu, tak jeho kódové označení někdo dostane. Je to prostě úplně ekvivalent, jakože šéf dramaturga nahradí jiný šéf dramaturg. A oni prostě to stejně berou jako ohrožení svý, jako vlastně svýho světa, svý existence, že nám černoši berou práci. Je to fakt přijde úplně zbytečně přehrocený a v jádru mi to samozřejmě přijde prostě rasistický. No. Bohužel. K tomu se trošku váže i to mazání filmů, kdy třeba HBO smazali jich Proti severu a vyjádřili se tak, že ho tam pak vrátí, ale že k tomu chtějí dát nějaký dovysvětlení. Jak se díváš na tohle? Cancel culture. Nemyslím si, že je tohle cancel culture. Myslím si, že je to rozhodnutí nějakého komerčního subjektu, který se snaží oslovit nějakou populaci, kterou my nemáme tady přesně zmapovanou, když jim prostě vyšlo, že pro ně bude ekonomicky efektivnější, nebo že za to na burze pochválejí, když se budou takhle protektivně chovat, tak ať si to udělají. Já si myslím, že to bude prostě soukromá společnost, která může se chovat jakkoliv. A cancel culture by bylo, kdyby bylo přikázané to smazat ze všech. Ten film si můžeš koupit, můžeš si ho stáhnout všude. Myslím si, že se to fakt jako přehrocuje a že se vedou tady ty ideologické války, které mě vlastně mě nebavějí, protože vím, že v českých diskuzích se zvrhnou. Teďka jsme se hádali na webu nebo na Facebooku o filmu Válečnice. Jo? Film, který mi není jako nějak extra sympatický, je to o nějaký dívčí válka v černošském podání. To znamená, Viola Davis tam hraje nějakou lídrini, to znamená, přesně to má všechny tady ty woke parametry. Černošský etnikum a silné ženy. A teď já to prostě vnímám, tak buď mě ten film láká, tak si ho pustím, nebo mě neláká. A vůbec vlastně, a teď tam naběhnou lidi a začnou řešit, proč je na plakátu jenom 5 černošských postav, kde je nějaký Aziat, kde je nějaký běloch a vlastně ironizujou tady to, co prostě původně bylo, že všechno bylo jenom bílý. Černý postavy tam prakticky nevystupovaly nebo byly v rolích nějakých prostě komornejch a týpek, co otvírá dveře od taxíku. Jinak byly všechny bílí a prostě postupně se to napravuje. Ale lidi vlastně vůbec nemají reflexy, že se to napravuje. Oni najednou jim to přijde špatně. Oni dál chtějí vlastně všechno, aby bylo bílý. A to znamená, ty diskuze se najednou tam začaly ironizovat tady to, že jich je moc teda černých, proč tam jsou ženský a samozřejmě to skončilo u toho, proč bych se měl dívat na nějaký opice. Tak jako mě rasová nesnášenlivost mi nepřijde správná. Mně tohle třeba, já tohle to jako chápu a vlastně mi to přijde dobrý tenhle ten vývoj, že samozřejmě ano, přiznáváme si to, že předtím tady byla prostě nějaká jako úplně bílá éra a že by to mělo prostě přirozeně se měnit a vyvíjet, aby měli prostor všichni stejný, ale přijde mi blbý, když se to jako nakazuje. Že bych byl radši, kdyby ta společnost k tomu dospěla jako přirozeně, že pojďme obsazovat všechny možný lidi, ať mají jakýkoliv, ať jsou z jakýkoliv rasy, ať mají jakýkoliv handicap, ať cokoliv, ale nelíbí se mi jako, že to nakazují. Prostě proč vlastně musíme to mít jako nakázaný? Proč to může být, že přirozeně ten režisér si tam obsadí, koho chce, protože má takovýhle jako nějaký smýšlení, ale ne, že mi přijde, že i oni sami to jako tak dělají jenom kvůli tomu, aby splnili nějaký kvóty a vlastně ptali jsme se tady Petra Jákla, jestli jakoby, kdyby byly nějaký, prostě nějaký kvóty, které by mu nepřišly jako dobrý, třeba historického hlediska to nesadilo toho filmu a on by je musel splnit jenom kvůli tomu, aby se mohl vlastně ucházet o Oscara, tak on říkal, jo, udělal bych to, jenom kvůli tomu, aby se mohl ucházet o Oscara.
Vlastně, že to není jako z toho vlastního rozhodnutí, rozumím, ale že to je, protože mu to někdo nakázal. Rozumím. A to mi pak právě přijde i horší. Jako mě to taky nepřijde ideální, proto jsem říkal, že ty kvóty mi jako principiálně bych je nenasazoval. Ale... Já přesně, kdybych byl jako někdo z menšiny a oni mě obsadili do hlavní role a já bych věděl, že mě tam obsadili jenom kvůli tomu, že existují nějaký kvóty, tak už bych se automaticky připadal, že hej, takže asi normálně bych se sem nedostal, takže nejsem vlastně tak dobrý. Protože vlastně jsem tady jako jenom proto, že mi někdo řekl, hele, dej toho tam, protože po posledních pár let nehrál. Že ty kvóty nejsou na hlavní role, že jo? Ty jsou prostě na celkově štáb a na jakoby ensemble a výrobní složku filmu. Hele, je to hrozně složitý, rozumím ti do velké míry, si taky myslím, že by to mělo jít přirozeně. Přirozeně to ale zjevně jako funguje dost pomalu, byť jako se to prostupuje nějak. Akademie prostě udělala nějaký heslo, gesto, který mi přijde vlastně tolerovatelný a rozhodně to není. A když by mě to jako tvůrce sralo, tak si řeknu, hele, natruc, nebo prostě nebudu to dělat, nedostanu jednu sošku z milionu, který můžu na světě dostat. A naopak možná, kdybych ji pak nedostal za nejlepší film, tak bych si řekl, vidíte, pozbíral jsem všechny sošky, vaše přikázání je hloupý, nedostal jsem tu nejcennější, jenom kvůli vašim jako nějakým restrikcím nesmyslný, třeba by se ukázalo, že to nesmyslný. Ale no, říkám, já bych ty kvóty nezavedl, ale myslím si, že to prostě není konec světa, jak je to vnímaný v těch diskuzích. A je to opravdu ta nejcennější soška, ten Oscar? Určitě. Je to to, co prostě všichni ty filmaři chtějí? Určitě. Je to i z tvýho pohledu takhle jako to ocenění opravdu, že to je dobrý film, že dostane toho Oscara? No. Nebo ty to vnímáš trošku jinak? Jako vnímám to, je to určitě nejcennější soška na světě, která otvírá nejvíc dveří a nejvíc možností. Je to nejprestižnější cena, ale samozřejmě často jí dostávají filmy s nejširším společným jmenovatelem. Víš, teďka příklad tý... Mně už nějak neslouží paměť, takže Koudu si pamatuju, že to vyhrála, ale vlastně nevím, kdo tam byl největší ten soupeř. Byla tam vlastně... Nepamatuješ si to? Ne, já vím jenom, že Koda to vyhrála. Koda to vyhrála. A byl tam, jo, tam byl ten, to se nevím, že to nepamatuju, protože on to dost průměrný film Netflixu, Síla psa. Jo, to je Benedict Cumberbatch, no. Takový artový western, který mi přišel teda velmi průměrný na poměr Jane Campion. Přesně jako woke témata, ženská režisérka. Mimochodem skvělá, její Piano je podle mě jeden z nejlepších filmů všech dob, ale tady mi to přišlo teda slabší. A teď vlastně ta akademie je vlastně hrozně široká, že jo? Jsou tam strašně moc herců, všichni, co dostávají ty ceny, tak tam prostě automaticky nějak skočej. A Síla psa sbírala furt všechny postupně ty festivaly, ovládla vlastně ty všechny hlasování kritiků a sbírala takový ty průběžné ceny a vstupovala do toho jako největší favorit. Ale proti tomu šla Kouda, což je vlastně easy, hrozně fajnový film, příjemný, každý, kdo si ho pustí, tak se u toho dojme, pobaví se, zároveň se rozněžní. Mimochodem ve Varech jsem viděl Rodinku Bellierových, což je ten originální francouzský film, nebo kanadský, teďka nevím, francouzský, myslím. Tady oni vlastně jenom zremakeovali a udělali ho jenom o 20% ještě jako hladší a zábavnější, což je vlastně šílený, že za to, že někomu zremakuješ film, dostaneš nakonec Oscara za nejlepší film. Ale to jsem odběh. A ten už vlastně běžel měsíc předtím nebo dva na vlastně ještě díl, čtvrt roku na Amazonu. To znamená, a teď o tom tweetovali Barack Obama, to znamená, že všichni si to pustili, celá Amerika si to prostě pustila, viděla, že je to doják a věděli, že když se u toho ta rodina sešla, tak jako všichni byli spokojení. Tak to je jasný, že pak když jde proti sobě nějaký festivalový hit s tuhým tématem a pak jde film, kdy prostě všichni, kdo tam hlasujou, já nevím, jestli je tam, nevím, John Travolta, tak si vzpomene, že strávil hezký víkend u toho filmu, se svojí rodinou, no tak to je jasný, že to prostě nakonec vyhraje tady ten film s tím nejširším společným jmenovatelem, který se vlastně všem líbí. A to právě samozřejmě ty náročnější kritici a diváci, mezi který já se nepočítám, pak prostě zuřej, že to vyhraje Forrest Gump, nebo že a ten je ještě vlastně všema přijímaný, ale vyhrávali to filmy i jako Love Story, což prostě myslím, že většina lidí vůbec nezná, prostě, což byl obrovský romantický hit.
Nebo vím, že hodně lidí nudí Anglický pacient, takový vlastně velký film, co si hraje na vzpomínky na Afriku. Já ho mám teda rád, ale že to nevyhrávají ty nejlepší filmy, pravidelně to vlastně prohrávají ty přelomové filmy, to znamená, že Matrixy a Kluby rváčů a Interstellary vždycky dostanou jenom ty technické kategorie a nakonec tu hlavní cenu, protože tam hlasují všichni, dostane fakt takový ten crowd pleaser, takový ten film, co je nejvíc hladivej a dojemnej a hezkej. No to se vždycky říká, že Akademie hlasovala. Tak kdo je v té Akademii? Kdo vlastně hlasuje? Ty jsi říkal teda Travolta, že tam jsou nějaký herci, režiséři, filmoví novináři. Zrovna Travolta tam potom mě vůbec nebude. Ale to bych si musel nastudovat, to jste měli napsat okruhy otázek. Ale určitě tam budou, myslím, že teďka je v té Akademii 7000 lidí. Ale jako typově, jestli to jsou jako ta hlavní novináři, nějaký recenzenti, nebo jsou to přesně herci, režiséři, tvůrci. A právě o ty, zrovna ty nominace, třeba u triků dělají právě ty lidi, kteří už se vyznají, jakože se, to jsou oborové vlastně nominace. Že ti tam nepošlou, nenechají hlasovat celý Akademie o těch jednotlivých cenách. Ale teda ne, o těch jednotlivých segmentech, o těch kategoriích. Takže prostě lidi, co se specializují na vizuální efekty, tak hodnotí prostě vizuální efekty. Jo, a z toho vznikají ty shortlisty. A všichni hlasují jenom v té hlavní kategorii. Myslím, že jo. Že hlasují v té hlavní kategorii, hlasuje se, že jo, o herce, herečky a tak. Ale nejvíc je tam herců a hereček. To znamená, což vlastně samo o sobě napovídá, že to prostě bude vyhrávat takovýhle ty filmů, že kdyby tam hlasovali jenom trikaři, jak to asi vyhrávají jiný filmy. Kdo teď Hollywoodu šlape nejvíc na paty z těch zahraničních produkcí? Takže ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že čínský koprodukce strašně kupují ty licence na různý právě filmy nebo témata. Hele, tak Čína je určitě největší trh a hlavně je to trh, který dokáže naplnit kina furt v té enormní míře, vlastně v takové míře, kterou už ani nedokáže naplnit Hollywood. No. To znamená, že ale je tam šílená omezenost toho vlivu na zbytek světa. No. Takže mě jako šlapat na paty mi přijde příliš vzletný označení. Ty filmy čínský, když se dostanou náhodou do americké distribuce, tak tam neudělají nic. Vlastně neudělají nic po světě. Vždycky je pak vyhlášený žebříček těch nejúspěšnějších filmů za rok celosvětově a na druhém, pátém a sedmém místě je nějaký čínský velkofilm, který my ani nevíme, že nikdy jsme o něm neslyšeli. A má tam prostě, tam jsou vždycky ty poměry tržeb, jako Amerika a zbytek světa, nebo doma a zbytek světa. A u Číny je to opravdu 99,9 jako v Číně. Pak to nazbírá nějaký drobný, ani nevím kde. Možná. Na Tajvanu. A jak to vypadá, když kupují oni ty licence? Nebo jako konkrétně, jaký ty oni licence? To koupují jako hollywoodský? Teďka vůbec nevím, teď si nespomínám, na co se to váže. Ty jsi podle mě, no ty jsi říkal podle mě v tom podcastu nebo rozhovoru pro Red Bull, tak tam jsi se právě o tom bavil a říkal jsi, že právě jako, že právě Čína kupuje, ty čínský koprodukce kupují jako licence právě na takový ty světoznámý trháky, aby se pak jako točili pod sebou. Já nevím, že jsem dělal rozhovor pro Red Bull. No, to fakt nevím, čemu se to váže. Možná tehdy něco koupili, ale teďka si neuvědomím. Já vím, že mají hodně jedou ty patriotické historky svoje. Jo. Že, ale tohle fakt nevím. Vím, že vlastně hodně frčeli ty koprodukce právě mezi Amerikou a Čínou. A ono se to taky furt se to mění. A co si budeme nalhávat, je to odvislý od geopolitické situace a od ekonomické situace. A ta tečka obecně si myslím, že nenahrává rozmachu ani kinematografie, ani vlastně streamovacích platform. A že jsou z toho všichni taky rozbitý do toho prostě, že opak Rusko, Čína, je to prostě složitý. Takže krom do toho, že do toho nemám takový vhled a nevím, co jsem někde machroval u Red Bullu, tak si nevybavuju, že by teďka oni něco nakupovali, anebo že by fungovala nějaká velká jako přeshraniční spolupráce. Mm-hmm.
Zmiňoval jsi, že ten Oscar pořád má svý jméno a svoji sílu. Co Český lev? Když tady film vyhraje Českýho lva, pomůže mu to nějak? Určitě mu to pomůže. Určitě to potěší ty tvůrce. To vím, že to potěší hodně. To si říkám, že možná nejvíc. Jakože na mě to tolik jako na diváka nepůsobí. Asi jo. Určitě to pomůže na machrování nějaký. Jak v té oborové, že prostě furci, vím, že si to ty tvůrci, nebo vlastně i když jim píšu třeba nějaký medailonky, nějaký akci, tak to tam napíšu, že držitého Českého lva. To jako pomáhá, ale co určitě nepomáhá, je, že není tam přímá úměra mezi dostanu Českého lva, dostanu fondu kinematografie, financování automaticky na svůj film. Myslím si, že se k tomu víc a víc třeba přihlíží, že se to jako respektuje a řekne se, tento ověřený tvůrce by měl dostat podporu, ale určitě to není v Česku, že automaticky jako dostaneš hnedka otevřený dveře na svůj další projekt. Myslím, že je to furt stejný boj, jako když děláš jakýkoliv jiný projekt. Tam je samozřejmě ještě podle mě blbý faktor, že často ty tvůrci dostanou toho Českého za nejlepší film, tím pádem se vlastně cítí nahoře a tím pádem si říkají, tak teď už můžu natočit tohle, což bude třeba o 20% dražší a ještě vysněnější. A pak ten náraz může být o to bolestivější, ale žádná automatika tam fakt jako nefunguje. Zatímco si myslím, že když vyhraješ Oscara za nejlepší film, tak asi to financování seženeš mnohem líp, že jo? Nějaký studio po tobě sáhne, investor. No, co... Otevře ti to dveře všude. Jo. Co my jsme slyšeli, tak vlastně jako tady Marty is Dead od MOL TV, že ho dostali Emmy. A tam si myslím, že to pak nebylo se s tím financováním tak slavný. Že to zase až nebylo tak jako moc prestižní, jako třeba... To už jsou takové hodně intimní otázky. Já jsem s producentem Radislavem Schleierem, se kterým tak s ním spolupracuju, tak bych nerad něco vyspoileroval. Ale tak jako vyhrát Emmy, když si to reálně vezmeš, jako že ho vyhraješ Emmy, obrovský úspěch, ale já se bavím, že by ti to otevřelo dveře někdy, kdybys byl v té Americe. Vlastně. Tady reálně tam spolupracuje, že ho CZ, Nick a jako, když si to my modelově představíme, nebo sponzorovalo by nás Tesco, tak jako asi nepřijdu a neřeknu jim, já jsem vyhrál Emmy, tak místo těch 5 milionů dejte těch 10. To prostě reálně nikdo neudělá, že jo. To znamená, vlastně tam je furt stejná řehole při shánění peněz jako jinde. Já bych čekal, že když se něco takového stane, ještě vlastně jako na tom našem malém písečku, že se pak právě objeví i nějaký ty další sponzor, že právě ty budeš mít sponzora Tesco a najednou přijde i Globus a ten to bude chtít přeplatit. Už tam bude hrát Michal David, dáme vám 10 milionů. No, to ne. Myslím, že ne a myslím si, že zvlášť v segmentu, že myslím si, že to bude fungovat zrovna tomu Lavimu. Že když přijde a řekne Vyšehrad 2, podívejte se na čísly Vyšehrad 1, takže jako mu budou cpát prachy. Ale v segmentu videa streamovaného na internetu to si myslím, že fakt ne. Že jo. To prostě není, že bys najednou viděl miliony. Už jsi narazil na ten fond kinematografie, tak jak to funguje? Kdo to dostává? No, nedostávají to pořád ty stejné kategorie? Myslím, že ne. A vzhledem k tomu, že na posledním předposledním grantovým řízení dostal film PSH Nekonečný příběh dotaci, tak takže musíš říct, že to funguje dobré, skvěle. Tak si myslím, že to vybírají skvěle, ale jak to funguje ten proces? Ty si zažádáš, jak často se může žádat? Každý rok nebo? Já vlastně na té aktivní straně nejsem tolik, jo, takže možná řeknu nějaký nesmysl, ale myslím si, že je to jednou za půl roku a vlastně máš tam nějaký deadline, nahraný filmy, na dokumentární filmy, pak dělají třeba výzvu na debity, to znamená, dáváš jednou za půl roku tady tu žádost o grant, to máš podle nějakých parametrů, nesmí to být nějaký procento, to si se musíte pozvat nějakého producenta zkušenějšího s těma celovečerákama. Ale určitě tam dáváš 10 třeba různých nějakých lejster, to znamená, že dáváš tam synopsi, scénář, nějaký harmonogram výroby, harmonogram pak distribuce,
jak to máš zafinancovaný, dokládáš, protože ty můžeš dostat jenom, dejme tomu, prostě do nějakého procenta podporu, že jo, nemůžeš dostat 4 miliony na film za 4 miliony. To znamená, dáš tam všechny tyhle lejstra do nějakého deadlineu a oni na základě toho pak jako rokujou, vyhodnocujou, pak si tě pozvou na nějaké řízení, které trvalo, myslím, půl hodiny a tam jsme jim povykládali, no 4 hodiny, tam jsme jim povykládali, jak to celkově vidíme. Dostaneš vlastně, každá ta žádost dostane 3 posudky od nějakých nezávislých posuzovatelů, což v českém rybníčku znamená, že jedna holka, se kterou si studoval někde na škole, jeden týpek, se kterým se spohádal někde u nějakého jeho filmu v diskuzi a jeden nějaký starý pán, který ví, že ho tvůj projekt vůbec nebude zajímat. A oni napíšou, jestli to doporučují nebo nedoporučují a pak se sedne to nějaký grémium těch 9 lidí a rozdají poměrně skromný pytel peněz mezi 5 projektů. A ostatním řeknou, ať se na to buď vykašlou, nebo ať to přepíšou. A takže to není jako pevně daný, že prostě každý, kdo zažádá o grant a dostane ho, tak má třeba 60%, ale je to, že oni mají prostě nějaký balík peněz a můžou ho podle svého uvážení přerozdělit. Takže vám dáme 1 000 000, vám dáme jenom 10 000. A určitě je trend, v posledních letech je určitě trend, že se snaží dávat víc, spíš větší sumy, méně filmům, než naopak. Zmínili jsme ten stream. Tak ty jsi šéf dramaturg teďka streamu, my jako bývalí autoři, tak samozřejmě sledujeme pořád, co se se streamem děje. Chvilku ta doména úplně zmizela, teď je znova zpátky, tak mě by zajímalo, co chystáte. Teďka nejvíc chystáme myslivecký seriál na jaro. To je ten revír? Jo. Jak to víš? Tajný zdroje. To sleduješ. Tak doufám, že to bude zábavný, úspěšný. Nemusíme se bát o audiovizuální stránku, to je úplně top. To dělali šikovní chlapci, co dělají v agentuře Wonder a Mustard a dělali hodně reklamy. Dělají reklamy, takže se vstoupili na pole televizní zábavy, tak to doufám, že to bude dobrý. No. To je spíš takový velký výstřel. Tak vy víte, že zrovna v téhle oblasti jako nějaký 100 miliony nelítají, takže to je trošku skromnější než třeba na Voju, ale právě doufáme, že tím nasazením a tím tématem, který je hodně, tím nasazením, myslím, produkčním a tím tématem, který je vlastně takový hodně lidový a vlastně nevytěžený, protože už tady byli fotbalisti a hasiči a nemocnice a kriminálky, ale myslivci ne, takže to zarezonuje a že to bude úspěšně, že to je takový největší projekt, který vlastně navazuje na to, že na televizi Seznam a na streamu měla obrovský úspěch loni Lajna 3, tak se ukázalo, že tohle je životaschopný směr, jakoby nějaký spíš lehčí zábavy, postavený na komických situacích a nějakých hláškách. Takže tímhle směrem jsme se produkčně vydali. No. A jinak ten vývoj, to není vlastně jenom vývoj na streamu, že jo? Co si budeme nalhávat, je to vývoj na celém tom trhu. Vy jste dělali ještě v době možná Playtváka, ne? Jakože existoval Playtvák. Jo, to určitě existoval. Každý mediální dům si řekl, že chce svoji videoplatformu. Po 5 letech se na to každý mediální dům v podstatě vysral, nebo měl s tím nějaký problémy. Tak jako ten trh krátkostopážového videa prostě není jako úplně rostoucí a nějak progresivní. A myslím si, že na Seznamu se to vyřešilo velice kujonsky, že se vlastně využívá toho, že Seznam je jednička na trhu, chodí tam spousta lidí, chodí tam vlastně enormní množství lidí. A tím pádem se bere obrovské množství partnerského videa, který se monetizuje a to se pak prostě šerují nějaký výnosy a nemusí se všechno vyrábět za ty obrovské pálky, které, jak všichni víme, se jako dost složitě financují a vracejí. No. Takže vývoj streamu bude takový, že kromě revíru a nějakých tady těch jako seriálových větších věcí, tak už ta vlastní tvorba tam nebude, ale bude se to přebírat ať už z YouTube nebo vlastně MOL televize tam má taky obsah. To takhle není. Jako určitě minimálně tečka a nepředpokládám, že by se to mělo v příštích jako měsících měnit. Tam je prostě nějakých 12 formátů, jako těch vlajkovějších. Takhle není? Nebo
že to není tak, že by se tam nic nevyrábělo. Vyrábí se tam jako, jak nás vidí svět, jedou tam takový ty klikačky typu Mistři volantů, Darwinovice, Vrtáci při pořád práci, jde. Fenomén. Hmm. Karol, že jo, to tam je, Karol Vrbasová, to je dojen české videotvorby, krátkostopážový videí, to tam jede takový ty prostě easy témata, jako Dvora na slámy, což jsou skandály politiků a nestydatý data, což jsou nějaký statistický pohledy na sexuální život lidí. To znamená, že těch formátů tam je od nějakých 15 až 10. Ale určitě to není tak, že by se čistě pro streamovacou platformu jako dělal Nový Kazma nebo něco takového. Využíváte vlastně teda tu hlavní stránku Seznamu jako ten hlavní zdroj těch diváků, anebo jedete jako nějakou reklamu třeba přes YouTube, jako to třeba dělalo MOL TV, že? Protože Miky řadil na YouTube, má vlastně jako YouTube kanál a snažili se to tahat přes něj na svůj Seznam. Jenom přes Seznam. A 99% prostě kliků je reálně, prostě jsou peče Seznamu, no. Což je jakoby samozřejmě z nějaký perspektivy jako člověka, co to vyrábí, složitý, protože se tam dostane jenom pár videí a už musí právě být nějakou jakoby lidovější nebo trošku bulvárnější povahu, aby ty lidi na to naklikali, což je prostě vlastně klasická nástraha digitálního média. Ale teď, jako, co jsem chtěl ještě dodat, to je druhá část, ale jeho výhoda toho Seznamu je, že tam fakt je hromada lidí, no. To je prostě vlastně šílený. Teď jestli to je výhoda nebo nevýhoda, protože přesně když jsme tam měli pořad my, pořad nezapomenutelný, tak to, že tam byla hromada lidí z různých oborů, tak vlastně v jednu chvíli možná se mohlo zdát jako výhoda, ale pak to třeba jako se odráželo na těch komentářích, že ty lidi, prostě že se k tomu dostali lidi, kteří se k tomu videu jako normálně dostat neměli. Že tam byli lidi, kteří chodili z homepage Seznamu a nebylo to vlastně video pro ně. Byl to prostě prank, který nebyl určený pro 60-letýho pána, který tam jako vyhledával něco jiného. A právě si říkám, jestli tou cestou tohohle toho jako sbírat ty masy, ať je to jako kdokoliv, prostě podívej se, jako někdo z nich se prostě podívá na nějaké jako naše pořady, anebo si vyloženě jako budovat ten kanál, to, že tam ty lidi se budou vracet už automaticky kvůli tomu, že tam je ta lajna, kvůli tomu, že tam je ten revír. Jako co je teda ta jako cesta? Jestli, protože jako chápu, že třeba ta lajna asi může být takový ten ta výjimka, která se tam vybuduje právě nějaký to publikum, který tam bude pravidelně chodit jenom kvůli tomu, že vychází nová epizoda. A pak je tam spousta toho obsahu, který právě podle mě sbírají ty lidi úplně náhodný z toho Seznamu. No. No to si myslím, že je obojí. No. A buď prostě si ten formát to vybuduje, nebo ne. Ale jakože bych si říkal, když tam vydám díl Kokoti na neděli, že těch 50 tisíc views nechci kvůli tomu, že je to jiná cílovka, to si jako fakt neřeknu. Prostě jakoby seberu views, ale přiznám se, že určitě s přibývajícími lety míň a míň do těch diskuzí zabrušuju a vlastně mě principiálně ani moc nezajímají, protože samozřejmě, když tam oslovuješ masu, já nevím, kolik teďka chodí přesně lidí denně na Seznam, ale prostě máš to prostě miliony lidí napříč všema věkovejma i sociálníma skupinama a určitě právě jejich schopnost stočit jakoukoliv diskuzi přesně na rusko-ukrajinskou válku a i u témat, který s tím vůbec nesouvisej, nebo na úpadek života, nebo na uřvanost žen, tak jako pro mě to jako nic nepřináší. Já to prostě jako na takovýhle masový platformě vůbec nepotřebuji číst. Já čtu právě třeba jenom diskuze na svým malým filmovým webu, na kterým chodí prostě moji fanoušci. Připadají mi nějak zasvěcený, vím, s kým mluvím. Že bych potřeboval o svým tvorbě nebo světonázoru přesvědčovat nějakého, nevím co, 65-letého soustružníka, který ho to vlastně vůbec nezajímá, někde v Humboldtci, tak to fakt ne. Ale jakoby rozumím té otázce, ale myslím si, že všechno má svoje jako specifika. Že? Když jako děláš mikíře, určitě se ti pak vyplatí na YouTube a tam si jenom budovat ten svůj kanál a tu komunitu. Ale když máš nějaký, jako zrovna třeba, když máš Mistry volantu nebo Darwinovy ceny, tak si můžu už pak oslovovat úplně prostě širou paletu lidí, protože je to
jednoduchý, zábavný princip, který je podle mě úplně v pohodě. Tam to není o tom moderátorovi, není to o tom, prostě je to o tom kontentu, který tam zrovna je. Není to prostě nic jako vyhraněného. Ale jakoby sami to asi, jak to sledujete, tak víte, že zrovna Seznam tady s tím pracuje vlastně poměrně non-stop, se to snaží právě vymýšlet, co jako cílit někam, co naopak pouštět masám, jako. Ale on je to vlastně nekonečný proces, kdy podle mě stejně se nikdy nedožiješ jako nějakého finálního bodu, kdybys to měl přesně dokonale nastavený a věděl, co se vyplatí jenom někam distribuovat a co má oslovovat všechny. Všechny ty algoritmy v těch mediálních domech jsou tak vlastně zároveň propracovaný a zároveň nedokonalý, že je to vlastně nekonečný proces nějakého souboje s nějakýma. Ale nakonec je fakt prostě podle mě fajn být vždycky na nějaký platformě, kde ty lidi jsou. Protože ty, co řešejí hry, tak jdou na Twitch, ty, co chtějí točit zábavný krátký video, jdou na TikTok nebo do Instagramových Reels. Kdo chce dělat nějaký větší obsah, jde na YouTube. A kdo ho chce trošku zmonetizovat, tak ho dá na televize Seznam.cz dřív.stream. No, z mýho pohledu tam byl na Seznamu celkem boj, že tak jako nějak nevěděl, jak s tou značkou Stream naložit. Ze začátku se jako vybudovala obrovská značka Stream, že jo, když jsme tam ještě byli my a spousta dalších kanálů a tvůrců. Pak se to sjednotilo po televizi Seznam. Teď zase se vrátila značka Stream. Tak jestli už ta vize je jako jasná, jestli už je jasný cíl, kam chcete směřovat, jestli to je, anebo pořád tak jako hledáte a zkoušíte. No, myslím si, že teďka je ta vize jasná, že se právě funguje Stream do velký míry jako agregátor videí z třetích stran. Co se týče výroby, tak tam právě se skrze Lineu a nějaký další menší projekty ukázalo, že je to životaschopný a vyrábí se nejen pro televizi Seznam, ale i pro Stream, to znamená, je tam nějaké spojení výroby pro tu terestrickou televizi a videoportál. A na základě toho se to dá vyvíjet. Samozřejmě, jak jsem říkal, krátkostopážový content není něco, na čem by si namastil kapsu. Zároveň teristická televize Seznam jako pomalu roste, ale jako nedělá 10%, že jo? Takže abych ti řekl, že je tam vývojový plán na 10 let a šílený rozvoj, to bych kecal, krom toho, že do toho vlastně sám ani úplně nevidím. Ale myslím si, že je to jako v každé korporaci, že je tam nějaký vývoj nastavený na příští rok, ale stačí, aby proběh jeden malý palácový převrat a může se to všechno změnit prostě ze dne na den. Vlastně vidíme to teďka nejlíp a myslím si, že víš co, Vojo dává x nějakých tiskových zpráv a rozhovorů, jak to všechno bude expandovat, jak budou mít milion předplatitelů. A v podstatě, když to hodně zjednoduším, jo, nepředpokládám to, ale stačí, kdyby tam nastoupil nový ředitel a řekne, mně to nedává smysl, tak to prostě může během dne se zrušit. A je to vlastně krásně vidět v Americe na Warnerech, kdy prostě řekli, chceme snížit náklady, chceme změnit naši strategii. Okamžitě se opustilo, že by velký filmy nešly do kin, ale šly na HBO Max. Ze dne na den se ta dva roky budovaná taktika změnila. Ještě se zrušila Bad Girl, která už byla natočená za $90 milionů. Prostě se řeklo, tohle není tam, kudy chceme jít. A všechno se obrátilo z hůru nohama. Takže zvlášť v době, kdy jaká je, to znamená, že všichni straší nějakou ekonomickou krizí a nevíme, jak se bude vyvíjet to na geopolitické mapě ve smyslu nějakých jistot, tak já určitě, krom toho, že tam sám nejsem v té vedoucí funkci, tak mi přijde vlastně úplně utopický říkat, že je jasný vývoj na x dalších let. My tady s tebou máme ještě několik témat, co bychom rádi probrali, třeba nový film o PSH nebo Movie Zone, tak to bych nechal asi až do bonusu teďka. Ty jsi tady šéf. Přesně tak. A díky moc, že jsi si na nás našel čas. Bylo to skvělý. Děkujeme. Dobře, tak díky. Vám děkujeme, že nás sledujete, podporujete na Patreonu, kde uvidíte i bonus, kde probereme ještě spoustu témat. Díky a ahoj. Ahoj. Ahoj.
A víš ten důvod, proč předtím vlastně ta doména stream.cz úplně zmizela a teď se vrátila? No já vím, že vydělává strašně, ale nevím, kolik tam mají jako redaktor. Tam je to postavené na těch recenzích, vím, že tam mají nějaký jako články, ale nevím, jako, jak velká je tam redakce. Myslím si, že internetové portály zničily tištěné magazíny, že to vlastně nemá budoucnost. Když jsem si na tebe dělal přípravu, tak jsem zjistil, v kolika projektech ty jsi byl zapojený a některý mě překvapili. Třeba Carlos Show, tu ty produkuješ, je to tak? Pak tam byl třeba problém, když po nějaký natáčení Carlos Show šel do show Honzy dětka a tam řekl, že jestli jeho syn bude teplej, takže ho zabije. Já jsem úplně v prdeli, jako já posílám prezentaci a lidi zadají Kuba Jíra producent a tam jim vyjede Kuba Jíra producent, ale nikdo jiný. Ty jsi byl i režisér pořadu Branky Body Kokoti, takový feministický pořad, myslím si, že docela úspěšný. Tak ozval se vám někdo, kdo se objevil v té rubrice Prasák týdne?